V roce 1968 byla založena organizace chovatelů v Hati. Od té doby uplynulo celých 40 let. K tomuto jubileu zasedli členové spolku v kulturním domě. Trocha historie. Chovatelství bylo v minulosti jednak nutnost a jednak velká záliba. Založení spolku se pojí se jmény Vilém Tkačík, Jan Šula, Ignác Piskala a mnoho dalších. Chovatelé od svého založení nejenom, že budují renomé, pořádají výstavy a kladou důraz na kvalitu chovu, také se podílejí na kulturním životě. V druhé části programu byla předána vyznamenání za chovatelské úspěchy, diplomy mladým republikovým vítězům a kytičky pro nejobětavější členy, paní manželky. Největší dík této organizaci patří stávajícímu výboru základní organizace HAĎ a veškerým členům základní organizace, jak ve starém věku, tak v preventivním věku, tak mládežníkům. A hlavně bych chtěl poděkovat z tohoto místa našim manželkám, základní organizace, přítelkyním, ba i rodičům. Po rozdání upomínkových destiček patřila poslední gratulace samotnému svazu chovatelů v Hati. 40 let to už je nějaká doba, kdy tedy můžeme říct, že ten spolek je funkční, neby on prošel v té historii obdobím, které bylo úspěšně, méně úspěšně. Dnes patří mezi nejlepší spolky v obci. Já ho hodnotím jako mezi nejaktivnějším a dobré složení funkcionářů a především, čeho si nejvíc cením, je to, že pracují velice dobře s mládeží. My jako škola s ním máme dobrou spolupráci, protože spoustu dětí, které jsou i členy těch chovatelů, se účastní soutěží, vyhrávají a s tom máme samozřejmě velkou radost. Takže já jim hlavně přeju, aby ta drobotina, ta omladina, která tam v tom svazu je a funguje a je vynikající, má velké úspěchy, aby to bylo co nejdéle a pokračovalo to dále. Jako každému spolku přeji, já bych měl především obětavé funkcionáře. Když budeme mít obětavé funkcionáře, lidi, kteří budou zapáleni, proto tak je ta životaschopnost toho spolku zajištěna. Já jim přeji, aby v té své zálibě, protože to je koníček chovatelství, aby dostávali hodně úspěchu a aby ten spolek i nadále v obci patřil mezi takové ty tahouny kulturně společenské akci u nás. Všechny čekala volná zábava. Z Hati Nikol Gábová.